Dobrý den u zpráv České televize. Začínáme tradičně stručným přehledem. Záchranáři a sanitky výjíždějí v horkých dnech častěji. Na zdraví lidí se projevily změny počasí. V jihočeských nemocnicích se změní systém řízení a odměňování manažerů. Ušetří tím 24 milionů korun ročně. Lékaři Českobudějovického traumacentra mají plné ruce práce. V letních měsících ošetří až 200 úrazů za den. Vysoký počet výjezdů hlásí v posledních dnech jihočeská záchranná služba. Počet lidí, ke kterým výjíždějí sanitky, se zvýšil o více než 20%. Za zdravotní problémy mohou prudké změny počasí, momentálně hlavně velká vedra. Slunečná obloha a teploty přesahující 30 stupňů, tak to vypadalo ve čtvrtek na jihu Čech. Takové počasí ale pořádně zatěžuje seniory a malé děti. Zdravotníci tak mají v těchto dnech plné ruce práce. V těchto vedrech se samozřejmě narostl počet zásahů ke kolapsovým stavům. Potíže to dělá kardiakům a osobám s dýchacími potížemi. Lidé by se neměli dlouho zdržovat na přímém slunci. Přes poledne, kdy slunce pálí nejvíce, by ven neměli vycházet vůbec. Pečlivě dodržovat pitný režim, minerálky střídat z džusy, nepít ty nápoje úplně ledové. A právě v tom lidé dělají chybu nejčastěji. Na přímém slunci pijí mnohdy i alkohol. Nejčastěji asi mojito, nebo nealkoholický mojito. A rozhodně pivo, to mají rádi skoro všichni. A taky frappe a studený kafe, preso na ledu. Čtvrteční teploty dosahovaly 32 stupňů. Teplotní rekord z roku 2000 tak nepadl. Tehdy meteorologové naměřili 33,5 stupně. Lidé trávili většinu dne hlavně ve stínu a u vody. Určitě na plovárně, protože nic jiného se asi dělat dneska nedá. U vody, ve stínu a tak nějak odpočinkově. Teď mám polední přestávku, tak jsem se šla osvěžit. Zmrzlinou vynikající. Českobudějovická Malše se plnila lidmi už během dopoledne. Někteří se přišli opalovat, jiní skočili rovnou do vody. No to já jdu tak pětkrát, šestkrát za den. Já tu bydlím vedle, takže pro mě to není problém. Kvůli horkým letním teplotám mají jihočeští záchranáři o přibližně 20% více výjezdů. Posádky zdravotnické záchranné služby v průměru denně výjíždějí kolem 210 zásahů za 24 hodin a v současné době se ty počty zásahů navýšily až na 240 zásahů. A jejich počet bude pravděpodobně narůstat. Výrazné ochlazení totiž meteorologové v následujících dnech neočekávají. V noci bude postupovat studená fronta přes naše území a za ní se ochladí. Bude to spíše takové kosmetické, ty teploty budou zítra tak 27 až 30 stupňů Celsia. Sobota by ale měla být opět slunečná s teplotou okolo 30 stupňů. V neděli meteorologové očekávají přehánky. Vladimír Hoď, Jihočeská televize. Jihočeské nemocnice ušetří změnou systému řízení a odměňování manažerů 24 milionů korun ročně. S návrhem přišla krajská koalice, která ho ve čtvrtek představila zastupitelům. Opozice ale stejně nebyla spokojena. Z některých politiků se stali herci, kteří v sále předvedli zajímavé představení. Zastupitel za ODS Jan Bauer připomenul odměňování manažerů jihočeských nemocnic. Ta minulá koalice padla na tom, že se vyplácely nehorázné odměny. Dovolím si jenom velmi stručně reagovat. Vidím, že dneska trochu suplujete roli pana doktora Kupy. Nové vedení kraje navrhlo snížení počtu členů představenstev jihočeských nemocnic. Změní se odměňování manažerů a sníží se pohyblivá složka jejich platů. To znamená, že se ta odměna manažera bude odvíjet i od toho, jak porostou platy v nemocnicích. Tento návrh přichází s tím, že dojde ke snížení nákladů o 40% a úspora bude dosažena ve výši 24 milionů korun. Opoziční zastupitelé z hnutí ANO přesto dál kritizovali výši odměn manažerů. Tak na to jsou různý názory. Já jsem asi z malých poměrů, takže mi to přijde ještě moc velký. Platy členů představenstva se v nemocnicích sníží. Podle Ivany Stráské by se měly zvýšit mzdy zdravotních sester. Celková úspora se bude pohybovat kolem 24 milionů korun. Ty zůstanou v jihočeských nemocnicích a nemocnice je užijou na to, co budou potřebovat. Šéfkou holdingu jihočeských nemocnic je Zuzana Rojtová. Zastupitelům hnutí ANO se to nelíbí, a tak přišli s jiným návrhem. Transparentní výběrové řízení, paní Rojtová se do něho může přihlásit a pokud by vyhrála, byla nejlepší, tak by tam mohla figurovat. Tohle přijde mě osobně to přijde jako politická trafika. Poslance Jana Bartoška takové vyjádření naštvalo. Já to beru jako klasickou práci opozice a připadá mi to poněkud laciné navážet se do takové osobnosti, jako je Zuzana Rojtová. O změnách v řízení nemocnic a odměňování manažerů se diskutovalo více než
než hodinu. Pro mě ten návrh je hlasovatelný, myslím si, že je velmi kvalitně nastaven. Hlasování dopadlo ve prospěch koalice. Krajské zastupitelstvo vzalo změny na vědomí. Martin Štěpánek, Jihočeská televize. Českobudějovická slévárna ukončí k 30. září provoz. O práci tak přijde 67 zaměstnanců ze stávajících 91. Firma se v důsledku poklesu zakázek dostala do ekonomické krize. Společnost začala mít problémy už v roce 2013. Tehdy její vedení propustilo 500 lidí. Letiště České Budějovice slaví v letošním roce 80 let od svého založení. Na sobotu připravilo spolu se svými příznivci a partnery Den otevřených dveří. Návštěvníky čeká celodenní program pro celou rodinu, včetně ukázek letadel i modelů. Vrcholem bude akrobatická show špičkového pilota Martina Šonky. Na letišti se předvedou i záchranáři, policisté a hasiči. V letních měsících roste počet úrazů. Lékaři Českobudějovické nemocnice ošetřují v těchto dnech až 200 pacientů. Mezi nejčastější úrazy patří vymknuté kotníky, zlomeniny a tržné rány. Právě proto se v areálu nemocnice konal další den zdraví. První pomoc a prevence úrazů. Takové bylo téma dalšího dne zdraví, který se konal v terminálu Českobudějovické nemocnice. Jsou tady figuríny, různé ty nafukovací pany a přístroje, na kterých vlastně můžou vyzkoušet to poskytnutí první pomoci. Ať se vlastně jedná o třeba kardiopulmonální resuscitaci nebo obvazovou techniku, když třeba tepení žilní krvácení. Teoreticky si myslím, že by to znal každý, nebo aspoň až to jako ty základy to mají většina lidí naučených. Ale vlastně potom takhle, když to jako mají do tujího, tak už s tím mají problém. Zájemci si tu nechali změřit i krevní tlak, cholesterol nebo BMI index. Nechal jsem si změřit tlak a tlak byl malinko vyšší a dá se to překládat asi dnešnímu počasí, dnešnímu vedru. Za rok ošetří lékaři Českobudějovického traumacentra zhruba 50 000 pacientů. V létě je nejvíc úrazů při sportech. Hlavně extrémními sporty jsou to vysokoenergetické úrazy z dopravních nehod, poranění při pádu motocyklu nebo střetu motocyklistů s osobními automobily, jsou to určitě pády z výšek. Mezi nejčastější úrazy patří vymknuté kotníky, zlomeniny a tržné rány. Proto je velmi důležitá prevence. Hlavně měli by používat přilby, ochranné pomůcky, ochranné obleky na motocykly a hlavně si myslím, že by měli používat zdravý rozum. Důležité je zbytečně neriskovat, nepřeceňovat své síly a dávat na sebe větší pozor. Lucie Znajová, Jihočeská televize. 74-letý muž je podezřelý z přestupku o ochraně zvířat proti týrání. Senior ve středu vystoupil z auta v Českobudějovické Hroznové ulici a nechal v něm svého psa. Německý ovčák tak desítky minut snášel teploty překračující 60 stupňů Celsia. Strážníci po přijetí na místo psa z výhně vysvobodili a převezli do útulku. Fanoušci hokejového Motoru vybrali v online hlasování nejlepší návrh dresu pro nadcházející sezónu. Zájemci volili z pěti různých možností dresů pro domácí a venkovní zápasy. Vítěznou variantu s výrazným vodorovným pruhem volilo 383 lidí. Vedení Motoru teď musí počkat na schválení sponzorů. Pištín na Českobudějovicku získal ocenění Jihočeská vesnice roku 2017. V loňském roce otevřeli v Pištíně novou mateřskou školu. Pro malou obec znamená titul hlavně prestiž a také odměnu 1,5 milionu korun. Hejtmanka Jihočeského kraje Ivana Stráská oznamovala starostovi Pištína radostnou zprávu po telefonu. Stali jste se krajským vítězem vesnice roku. Pro starostu to byla výborná zpráva. Pištín se totiž o titul vesnice roku ucházel několik let. Vždycky nám to o kousíček uteklo a tentokrát to vyšlo. Vyšlo to proto, že jsme se na to dobře připravili, udělali jsme všechno, co jsme udělat chtěli. Obyvatelé výhru oslavili v prostorách nové mateřské školy, kde zorganizovali zahradní slavnost. Lidé se tu dobře bavili, podle nich je Pištín vesnicí roku oprávněně. No to určitě, no protože Pištín je jenom Pištín, my to musí být první, ne? Pištín je perla jižních Čech. Čekali jsme sice na to 6 let, ale nakonec se nám to povedlo, díky těm lidem úžasným. Se podívejte, ne, tady jenom radost, všude strašně aktivní lidi, všechno tady funguje. Aktivita pištínských obyvatel a vedení obce je skutečně neobvyklá. Tady je malý výčet toho, co všechno se stihlo jen za loňský rok. Udělali jsme novou kanalizaci s čistírnou, opravili jsme hospodu v Češnovicích a postavili jsme tuhle krásnou mateřskou školku.
a vlastně nám všechno funguje. No. Gratulaci v podobě obřího koláče poslali i pekaři z Novosedel nad Nežárkou, jeho české vesnice roku 1998. Pro obec s necelými 600 obyvateli znamená ocenění nejen příliv peněz, ale také uznání okolních vesnic. Já si myslím, že hlavně prestiž a pak potom peníze, teda zhruba 1,5 milionu, který dostaneme do prostřednictvím dotace, takže ty využijeme určitě dobře. Do čeho se peníze investují, starosta neprozradil. Určitě si prý ale nechá poradit od aktivních obyvatel, díky kterým by Pištín cenu zřejmě nikdy nezískal. Petr Studenovský, Jihočeská televize. Vysílání Jihočeské televize pokračuje. Dnes uvidíte další díl Střechy nad hlavou. Pěkné léto a zůstaňte s námi. Jak bude, to se dozvíte už za chvíli ve zprávách o počasí. Vítám vás. Ve čtvrtek nás čeká skoro jasno až polojasno. Během dne přibude oblačnost a objevit se mohou přehánky a bouřky. Pád bude mírný jihozápadní vítr o rychlosti 2 až 5 metrů za sekundu, který v bouřkách přechodně zesílí. Rtuť teploměru bude opět atakovat tropické teploty. Ty se budou v maximech pohybovat mezi 32 až 35 stupni. Nejtepleji 35 stupňů bude na Písecku a Českokrumlovsku. O 3 stupně méně bude na Jindřichohradecku. Biopředpověď udává stupeň číslo 2, tedy střední zátěž. I v dalších dnech se u nás udrží vysoké teploty. V pátek bude podle výhledu meteorologů polojasno až skoro jasno s teplotami okolo 29 stupňů. K večeru se pak mohou objevit přehánky nebo bouřky. Víkendové počasí rozhodně láká k návštěvě koupaliště. Teploty se budou pohybovat okolo 30 stupňů a těšit se můžeme na jasnou a polojasnou oblohu. Ode mne je to pro tuto chvíli vše. Užijte si zbytek dne. Výhodné ceny elektřiny a plynu a skvělý zákaznický servis, to je Centropol. Jeden z největších dodavatelů energií má první pobočku v Českých Budějovicích. Soutěž pro všechny budějčáky. Vytřídíme víc než loni. Zaregistrujte se na www.tříděníjedůležité.cz. Vyfoťte se, jak třídíte odpad. Pošlete nám vaši fotku a vyhrajte jednu z výher. Potřebujete taxi? Volejte 14.014 nebo 800 14 15 16. Volejte taxi Budějovice. Trakeři, my vám ho umejeme. Vašeho miláčka v Nikotranzu umejeme v nové non-stop myčce. Kartáčové i ruční mytí samozřejmostí. V Budějících, Hlinské ulici, má Nikotrans myčku, kde vám ho prostě umejou. Váš kamion, bus i osobák. Na umytí nečekáte po rezervaci na webu nicotrans.cz. Nadešel čas pro pravé barmanské profesionály. Nové likéry od Fruko Schulz, Jindřichův Hradec. Frimburg, přátelské městečko klidu a pohody. Frimburg, to je ta nejlepší adresa pro výlet, víkendový pobyt i dovolenou. Cyklostezky, přírodní pláž, 18 restaurací, kde se vždy dobře najíte, spousty kvalitních penzionů a 3-4 hvězdičkové hotely. Na vaši návštěvu se těší městy z Frimburg. Sponzorem pořadu je realitní kancelář Aldo Reality. Prodej, nákup a pronájem bytů a nemovitostí. www.aldoreality.cz. Dobrý den, vážení a milí diváci. V jednom z předcházejících dílů jsme si představili nejnovější trendy a možnosti ve využití stínící techniky pro naše interiéry. Dnes se podíváme, s čím vším můžeme počítat, budeme-li si chtít vytvořit příjemné venkovní posezení s dokonalým zastíněním. V
Venkovní markízy slouží k zastínění odpočinkových i užitkových ploch. Markízy jsou vhodné na terasu nebo na balkon. Vybrat si můžeme ze škály typů a barev látek, které jsou upraveny impregnací, čímž docílíme jejich stálé barevnosti, zvýšení odolnosti vůči nečistotám a plísním. Jedná se o výsuvné ramenové markízy, včetně kazetových, které uspokojí i ty nejnáročnější zákazníky s nejpřísnějšími požadavky na tyto výrobky. Pro exteriérové zastínění můžeme používat venkovní žaluzie anebo předokenní rolety. Čím se od sebe vlastně liší? Rozdíl mezi roletou a žaluzií je v regulaci světla, výhledem do interiéru a z interiéru. Také žaluzie se vyrábí ve větších rozměrech, a to až do maximální plochy 14 metrů čtverečních. Z nabídky venkovních žaluzií se zákazník může vybrat například fasádní nebo podomítkové. V dnešní době jsou ovšem zcela nejpoužívanější takzvané zipscreenové rolety s nejrůznějšími vlastnostmi, ochranou před sluncem, deštěm, hmyzem, prachem. Z jaké nabídky si u vás můžeme vybrat? Ano, máte pravdu. Zipscreenové rolety se používají nejvíc a je to z toho důvodu, že screenová látka je vedená v boční vodící liště a za pomocí toho zipscreenu jsou velmi odolné proti větru. Tato látka screenová se vyrábí ze skelných vláken potažená PVC vrstvou a díky tomu nám do interiéru jde hodně denního světla, ale zároveň je potlačené světelné záření. Určitě byste si všichni přáli mít ke svému bytu balkon anebo terasu. Dnes se ocitáme na takovém malinkatém balkonku, ale jak vidíte, tak se sem vejde pomalu celá zahrada. Paní Míšo, jak ho využíváte celoročně? Využívám ho celoročně, ale v úplně špatným počasí to nejde. Takže jsem uvažovala o nějakým zastřešení, slyšela jsem o nějakých hliníkových pergolách nebo jí zaskrýt celou. Zatím nevím, nějak se v tom neorientuju, asi by to chtělo nějakého odborníka. Určitě. Tak si necháme poradit u odborníků. Dříve si lidé k domům přistavovali dřevěné pergoly, dnes jsou moderní hliníkové. Jaké jsou její výhody? Hliníkové pergoly jsou výborné na údržbu, protože jsou vlastně bezúdržbové. Pak jsou úžasně technicky propracované. Můžeme je vyrobit na míru, což vlastně zákazníkovi velmi vyhovuje. Můžeme združovat několik pergol vedle sebe, tím zastíníme velikou plochu. Pak vlastně můžeme pergolu doplnit různým příslušenstvím, doplňkama, například LED světlem, topením, reproduktorama. Co je u zákazníků nejvíc oblíbené, je, že se dá ovládat motoricky dálkovým ovladačem. Dají se tyto pergoly doplnit i bočnicemi? Ano, boční stínění se doporučuje u pergol, protože nás chrání před deštěm, před chladem, před větrem, slunečním zářezním, ale i před hmyzem. Mluvila jste o té elektrice, kudy je vedená? Elektrika je vedená v konstrukci pergoly, takže vlastně je schovaná, vůbec není vidět, takže je pergola úplně krásným designovým prvkem. A déšť je odváděn kudy? Déšť je odváděn v sloupci nohy, kde je vlastně daná trubka a je to svedeno do někam do kanalizace nebo do odvodní, co má zákazník už připraven, než se pergola jde stavět. Stačí to pobrat i takové ty přívalové deště? Tam, když to pak je opravdu hodně přívalový déšť, tak ne. A jakou zátěž tedy ta střecha až má? Ta střecha unese až 110 kg sněhu na metr čtvereční. Pro samotnou stavbu pergoly my musíme mít ovšem předpřipravený pevný základ, kotvění pro podpěry jednotlivé a vykopané odvodové vodní kanálky. Jak potom samotná stavba té pergoly probíhá? Jak dlouho trvá? Opravdu tady klademe důraz na tu přípravu. Potřebujeme pod ty sloupy nohy mít nejlépe betonové nějaký základy, do kterých se kotví vlastně patky a na to se vlastně montují samotné nohy pergoly, které drží vlastně střechu.
a musí se opravdu dbát na to, aby všechno bylo v rovině, aby tam prostě nebylo žádný hnutí země, jo, musí to být opravdu všechno perfektně připravené. Montáž u menší pergoly trvá 2-3 dny, ale když pak jsou nějaké ty sdružené rolety, tak můžou trvat až 2-3 týdny. Dá se říct, že nám vlastně prodlouží i bytový prostor, pakliže zavřeme ty bočnice? Ano, můžeme, když tam dáme místo skrýnových rolet, dali bychom tam skleněné posuvné panely, tak nám to vlastně krásně protáhne obývací část a prodlouží nám tu sezónu, takže tam můžeme trávit vlastně v listopadu nebo slavit nějaký narozeniny klidně v zimním období. Mít tam krásnou zimní zahradu. Ano, přesně tak. Pergola je perfektní. To je bez diskuzí. Ovšem, nepatří k těm nejlacinějším produktům. Takovou její lacinější příbuznou je markýza. Z jaké nabídky můžeme vybírat? Ano, markýza je o něco lacinější, tak je velmi žádaným produktem u zákazníka. Mají velice rádi markýzu v kazetě. Můžu nabídnout kazety hranatý, kulatý, oblý. Výhodou kazety je, že se vlastně chrání látka markýzy a samotný ramena. Tím můžeme mít markýzu vlastně na terase celoročně a nic se nám s ní nestane. Můžeme markýzu ovládat motoricky anebo mechanicky na kliku. Každý si vybere. Markýzy, vlastně látky jejich, se vyrábí z akrylových látek. Tam je důraz kladen na impregnaci a stálobarevnost. Impregnace vlastně proti vodě, nečistotám a plísním. Venkovní posezení, byť jen na prostorném balkónu či terase, zásadně zvýší komfort bydlení. Chceme-li si ale skutečně užít, je třeba myslet na zastřešení, které nás ochrání před deštěm nebo silným slunečním zářením. Teprve potom se tento prostor stává plnohodnotnou součástí našeho bytu. Já se s vámi se všemi těším moc na shledanou za týden při sledování pořadu Střecha nad hlavou. Sponzorem pořadu je realitní kancelář Aldo Reality. Prodej, nákup a pronájem bytů a nemovitostí. www.aldoreality.cz. Sebastian, Slza, Jelen, Rybičky 48, Mandraže, pátek 30. června a Škvor, Harley a další špičky českého roku v sobotu 1. července na největším multižánrovým festivalu na jihu Čech. Music Fest Přeštěnice 30. června a 1. července. Music Fest Přeštěnice, www.přeštěnice.cz. Vidíte ty krásné auta? Přijďte si vybrat, kluci vám poradí. Rozbité opravíme a platit můžete postupně. www.danasin.cz. Prodejní sklad Kameniva pro vás otevřela v Českých Budějovicích na Okružní ulici společnost Kámen a písek. Více na www.kamen-ck.cz. Jsme vám blíž. Všichni letos opět pospíchají na Mezinárodní hudební festival Český Krumlov, který vedle klasiky nabídne také muzikál, šanson a tradiční irskou hudbu. Uvidíme se v Českém Krumlově? Na pohádkovém koberci přímo do pohádky koberců. Specializovaný obchodní dům Koberce Strnad Lišov nabízí mimořádnou nabídku koberců. K dispozici parkoviště, doprava a kladení krytin. Pro každého dobrá rada. Koberce vždy od Strnada.
Jsou tu tipy pro volný čas. Každou červnovou sobotu vyplouvá replika historické lodi Vojtěch Lana junior na svou pravidelnou linku z Českých Budějovic na Hlubokou do Purkarce a zpět. Z Lanovy loděnice v Českých Budějovicích vyplouvá přesně v 10 a do přístavu Hluboká k budově kapitanátu připlouvá v 11.15 a pokračuje dál do Purkarce. Lodní lístky si můžete zakoupit v kavárně Lana v Českých Budějovicích. O prázdninách bude loď vyplouvat oba víkendové dny. V sobotu se uskuteční finálové kolo přeshraničního fotbalového turnaje mládeže Dunaj Vltava 2017, které pořádá město Třeboň ve spolupráci s TJ Jiskra Třeboň. Tím vyvrcholí dvoukolové fotbalové klání mezi německými a českými týmy. Slavnostní zahájení proběhne v 10 ve sportovním areálu Hliník v Třeboni. O kulturní zpestření se postará bubenické vystoupení, taneční skupina Break the Rules a další doprovodný program. Zápasy odstartují v 11 hodin a na finálový zápas se můžete těšit v 16.30. Obec Studená na Jindřichohradecku vás zve na slavnostní otevření parku. To se uskuteční už tuto sobotu. Ve 2 hodiny proběhne zahájení a pak vás čeká koncert počátečné dechovky. Od 5 se můžete těšit na boxerský gala večer, ve kterém se představí bratři Kolaříkové, rodáci ze Studené. V 6:30 vystoupí skupina Scarlet. Mezinárodní setkání členů spolku tří zemí Jižní Čechy, Bavorsko, Rakousko se uskuteční 25. června. Jedná se už o 11. ročník této úspěšné česko-německé společenské akce. Těšit se můžete na krásné prostředí přírodního lomu Kosov u Českých Budějovic, kde příjemné setkání proběhne. Chybět nebude ani jihočeská hudba a typické místní občerstvení. Výhodné ceny elektřiny a plynu a skvělý zákaznický servis, to je Centropol. Jeden z největších dodavatelů energií má první pobočku v Českých Budějovicích. Nadešel čas pro pravé barmanské profesionály. Nové likéry od Fruko Schulz, Jindřichův Hradec. Soutěž pro všechny budějčáky. Vytřídíme víc než loni. Zaregistrujte se na www.tříděníjedůležité.cz. Vyfoťte se, jak třídíte odpad. Pošlete nám vaši fotku a vyhrajte jednu z výher. Právě dnes je ten správný den na kvalitní pohyb. Navštivte luxusní a špičkově vybavené fitness a wellness s výhledem na centrum Českých Budějovic. Navštivte Kvalita Profi Fitness. www.kvalitafitness.cz. Trakeři, my vám ho umejeme. Vašeho miláčka v Nikotranzu umejeme v nové non-stop myčce. Kartáčové i ruční mytí samozřejmostí. V Budějicích, Hlinské ulici, má Nikotrans myčku, kde vám ho prostě umejou. Váš kamion, bus i osobák. Na umytí nečekáte po rezervaci na webu nicotrans.cz. Jindřichův Hradec, živé město, živé památky. Rádi se o vás postaráme. Nemocnice Vimperk, poskytovatel zdravotních a sociálních služeb. Každou chvíli se kolem vás něco děje. Jsme tu pro vás. Jihočeská televize. Každý den 30 minut událostí a příběhů z jižních Čech. Jsme televize vašeho kraje.